Vzhledem k tomu, že by mohlo dojít k nebezpečí, vyzrazení, utajení, usnesení, no to jsem neřál, tohle. Podepište to. A já jsem to neřál. Znáte obsah, že ano? Ano. A jste si vědom toho, že je to tajné? No jsem si vědom. No a jak pak, že to víte? Já jsem si to přečet. No a to jste právě neměl. No ale to jsem si nebyl vědom. Pojďte se, podepište to, nebo to budete muset počkat. A na co? To uvidíte. No tak uvidím. Pepo, uvidíme. Až.